Tyler Hazard, klasický sprint zátak. Pojď kdeš prdel, sáku. Hajde, má ten granát, tak to sorry, vole. Elko, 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 nemůžu. Byl na levou, pět jináč. Smoky, vole, čekám na smoky. Ty píču, ale koncert ten hejtně zabil, no. Má teď. Je tam ještě Phoenix, Phoenix tam je. Myslím, že má. To je to, jeho. To je to, jeho. To je to, jeho. Vlastně u mě. Elas nemá armor. Má heal asi na 90. Čau, Majziku, dobrý, dobrý první kolo, chlapáci, viděli jste dva rejkliky, doufám, že jste vole porocítili. Jej, to jsem nechtěl, kurva. To se na post, right? What the fuck? Bacha na mě, nekouká vám, musí jít dáda. Je, 100% půjde. Nepřijde jako zbraní, možná? Hrama. Garáž. Tak se garáž. Chce bych znovat klidně mít. Fakt? Ne, já je chci co nic prohrát, ty vole, zatím. Nevíle. Nevadí, mám raketu a nemáčko! Nemám raketu do piče, takže mám raketu. Tak to nic, vole. Nejdeš? Tam půjdu já, vole. Teda ne, tam nepůjdu já. Smoke, prosím tě, rozsmokuj, smokni elbow. Náčku. Rychle, ale. Nahoře, najevnu piču, nice, to je ono. Běží CT jeden. Prostě, rok, len tu na open. Cajt, může být cajt, tady bych chtěl. Mám tom ambice bez tec, mám tom ambice, ale. Flash you heaven. Zajímavá otázka. Ještě heaven, ještě jeden heaven, ještě jeden heaven. Ještě jeden, last heaven, last heaven. Microphone activated. Co tady, co tady? Nice. Pěkný, pěkný, pěkný refragy, jebej, Meissner. Tak chodte do piče, nám jim letu, jíte letu, vole. Nevidím někoho peek outside, mám se svou. Na, pojď na hory, dobrý refrag. Portí CT. Elbow, elbow, elbow. Máš flash. Spolu, spolu buďte brci, jo? Má flash. 30 seconds left. Bude smoku, stopro. Side, side. Ve smoku, držím vám heaven, držím vám heaven. Macha se vnu, jak jsme říkali to. Na close. Má 30, šel zpátky do smoku. Last player standing. Omen si trápe. Kam jsem si říkal, že kde jsi? Jsem, nebo nikdo nerotoval kámo z toho a behevnu, jsem myslel, že bude někdo. Tam stunoval breach, víš, tak jsem čekal, že půjde hned dát nazad. Mám někde portal, nejspíš na midu. Pojď to. Na bečku jsem, na bečku byl. Budem ho, standard? Když moc napřed, vzadu. Ničený wire. Čekaj, přebím. Máš, jo. Pomno do tobe, pomno do tobe. Je vytáhla v garáži, má 100 pade. Macha, macha. Spolu asi no. Já bych tam 50 HP má. Já bych tam může dešnout a... Čekaj. Počkej, počkej. Já jdeš, no, ty půjdeš za mnou, jo? Ne, nemám, počkej, nepřebím, přebím. Já čekám, pohodě, čím, za námi. Jo, on ještě jeden sáčka. To je haluz, no. I got the spike. Poslí na BS, má zbraň. On dá ultinu, ty dáš ultinu a až po right click. A on je jednoduché, vole, jednoduché. Tak jo. Když to naplánuješ, tak jo. Mají nervy jak píče ten bryč. Off your feet! Aha. Ten to kámo odpojí, ten to odpojí kámo. Ten nejhorší pocit na světě. Někam portil omen, je vlevo na rampě. V takovým tom růžku, vole. Kam počkáme na ně. Tam sto. Open na B.
Ještě jeden, bohužel se mi to trhlo, vole. Minus 50, matrý. No. Mucha pojebaná, zdraví. Proč já to vylutím a vy půjdete pryč, jo? Jdem pryč, ne? No, jo, jo, ještě. Tomu, já nevím, proč mě doposloucháte. Však já jsem chtěl, jak jsi tam proběžel dávno, já nevím. Házím auto za side, on vždycky hraje za pilarem, počkej. Tak je volku už. Šeren tam je za dřevěnou. Minus 50, nice, ještě jeden. Reload. Špatná věc. Hello? Ne. Info, že bys řekl, já nevím. Ne, nevím kde. Ne. Právě levým, musíš levým, ale na klíst. Ne. Já nevěděl, ale když mě zabila jsem prostě. Zapíkuji jenom na corner. Portu někam omlouvám. Já nevím. To mi kameru. Nefoukej na tom louku, ale. A minus 85 ve venci. Minus. Ještě tam omen, tam je na rampě bylo. Jinej wire na B, ta HBčko. Side to bridge. Jdeme s B. Kamo! Hev, hovno, plesnivý, vole. Jo, myť. Jsem staklý na tom jdu, vole. To šlo mě. Já nevidím nic, ty vole. Měli ještě. Ještě. Jsem tě fakt to napiť. Škoda, jak mi zapil. Těžká postava, I guess. Jako za celý defense ještě nic neudělal. Já jsem zabil dva lidi na granát, který dali 200 damage, jakoby každému z nich. To je jako chotina. Mají eka. Ačko nic zatím. Market jeden. Jeden na. Ještě jeden. Ještě jeden. Ježiš. Na miru nic, jsem neviděl. Macha na B. Joke's over! You're dead! Bez toho počkej, co? Pozor na TP, jo, můžu být sebe. What? Jde je, je minus to TP, je minus to TP. Minus 50, minus 70, do píčky. Mají flash, počkej. Mají flash, jo, pak. Kámo, sedmkrát, vole, mluví do píče o nějakým TP, který je dáno minus, ale se nemůžu soustředit do píči. Neporci nahoru asi. Jeden za dildem, jeden můžu vypadat. Kámo, mohl jsem to říct, že je minus to TP, vole, ale bude takový tlak, já hrát polešu, ty vole. Jde for. Já jsem posraná, promiň. Ne, pěkně, no, tady. Nemohli na rampu projít. Pěkně, mám 140, nice, ještě jeden. Jdem in. Jdem dva pod headem. Jdem pod headem, pod headem. Taky tam jenom, myslím. Už je dole, už je dole. UCT, v CT, je v CT, je v CT. Nice, pěkně, borci. Pohodička CZ, vole. Svině vepřová. Máčko něco? Máčko už běhají. Moko. Já utíhám. Dostal stále jsi nebo ne? Ne, jo, mám on. Době, ty už sajtu. Milo, dva. Nemám jeden. Dva sajtu, dva backside. Ještě jeden, ještě jeden. Tam stojí smoku, paťmi. Nice, Steva. To fakt, kde je last? Vente, vente. Bejhu. Viděl jsem jich hodně. Mají flash. My si neprošli tam, ale. Jeden eventy. Ty nepíš, pojď zpátky do, no, to na B, jeden Bčko. Běž na B, běž na B, paťe. Minus.
venty, zničil kabel. Levá, pravá. Angel ničí kabel, jde insta na mid, já mu najebu. Vlastní mid. Popravo byl, vpravo na midu byl, utíkal přede mnou. Minus 35. A to na intil, ale pohodička. Ačko? Kurva, to nebude být vole někde. Je to ačko, no. Výběh na, výběh na. Jsou tam na granátu, kámo, minus 50, mají dva. To jsem dostal. Nice. Last, nevím. Já z midu jde? Taky nevím. Suvers, suvers. Defenders win. Tak co, dropneme to tam? Pohodička. První hra, mečem VP, první hra, mečem VP. Mám další? Já se jdu.